O křesla 21 domácích europoslanců podle Českého statistického úřadu letos usiluje 675 kandidátů. A nás zajímá, s jakými programy chtějí voliče oslovit menší strany a hnutí. Pozvání dnes přijala sedmička kandidátů. Byl také Petr Bílý, první místopředseda politického hnutí a dvojka na kandidáce Referendum Hlas lidu. Dobrý den vám i divákům. A na začátek si dáme takové zahřívací kolo, protože já, když jsem se díval na weby vašich stran hnutí, díval jsem se na historii, tak vlastně jsem zjistil s nadsázkou řečeno, že ty rodné listy jsou hodně odlišné, takže poprosil bych stručně o prezentaci toho, koho vlastně reprezentujete. Prosím, Petr Bílý. Naše hnutí Referendum Hlas lidu reprezentuje právě ten hlas lidu. Všechny lidi, kteří chtějí mít právo se rozhodnout a chtějí, aby byla zachovaná jejich důstojnost, svébytnost, svrchovanost a aby ten jejich hlas šel opravdu slyšet. Tohle představení a teď začneme trochu aktuálním tématem. Začneme reakcí na atentát na slovenského premiéra Fica. Ten většinový názor, který se objevuje v médiích a napříč politickým spektrem, je, že je třeba celkově sklidnit situaci, sklidnit retoriku, přestat vyvolávat nenávist. Vidíte to podobně, chopí Petr Bílý? Tak, nenávistné projevy celkově v rámci politiku a to, co vidíme, je problém. Jenomže ten problém vychází i z té Evropské unie, protože lidé, kteří znají a mají trošku informace, tak Evropská komise na nejvyšší úrovni chce vytvořit už od ledna smír mezi občany jako jednotná Evropa. A důležité je v tom, že chtějí prosadit evropské, tak EU ID. EU ID má být propojeno s digitální peněženkou, s digitálním očkovacím průkazem a má se zavést takzvaně digitální koncentrák. To jsou věci, jako jsou omezení osobní svobody, omezení vyjadřování, boj s dezinformacemi, s misinformacemi. To znamená, ta globalizace je nastartovaná takovým způsobem, že potřebujete vytvořit důvod, záminku, aby občané přijali další restrikce. Takže za nás je to čistě jenom vyvolání toho důvodu, jak prosadit EU ID a nechat to vlastně na těch... Aby ti občané to přijali dobrovolně, ani nevěděli vlastně, proč se tohle toto děje. Děkuji za názor. Já si teď budu citovat z průzkumu agentury Ipsos. Podle něj 2/3 lidí, kteří se o tyto volby zajímají, je považují za důležitější než ty předchozí, jako hlavní důvod uvádějí potřebu nového směřování politiky Unie a taky reagují na zhoršenou bezpečnostní situaci ve světě. Co vy považujete z té evropské agendy za nejpodstatnější, nejdůležitější a jakým způsobem byste chtěli tohle téma uchopit, k čemu dojít? Trbílí? Co se týče Evropské unie a když vidíme všechny ty agendy Fit for 55 a další agendy v rámci Green Dealu, které snaží se Evropský parlament a Evropská komise, Evropská rada prosadit a vidíme, kam to všechno směřuje, vlastně k omezování svobod, ke kontrole občanů, jakým způsobem budou žít, co budou moct jíst, za co budou platit, jak budou platit v rámci digitálního eura. A mohli bychom pokračovat plus vlastně zdravotní výbor v Evropské unii, jakým způsobem bude kontrolovat naše zdraví, rozhodování v rámci očkování, zda-li očkovat, neočkovat, v souvislosti s přicházejícími mezinárodními zdravotními předpisy, které budou teď schvalované mezi 27.5. až 1.6.2024, kdy právě se přebude předávat ty svrchované pravomoci a řízení pandemických opatření ze Ženevy u nás v České republice. Lidé o tom neví, média o tom mlčí. My proti tomu děláme akci teď na Staroměstském náměstí a svoláváme všechny lidi, aby se šli postavit v rámci vyjádření svého politického validního názoru a dali odpor na ministerstvo zdravotnictví, ať odmítnou tyto mezinárodní zdravotní předpisy. Ale v rámci strategie jednotného zdraví Evropská unie tohle toto podporuje vlastně ty nové mezinárodní předpisy, které už implementuje do svých nařízení. A náš článek 10a ústavy hovoří, že to, co Evropská unie přijme, my jsme povinni přijmout. To znamená, Evropská unie jako taková už by měla dávno skončit, protože omezuje svrchovanost našeho státu, našeho národa a určuje nám, jakým způsobem máme žít a co máme dělat a odebírá tu důstojnost těm občanům jako celku.
Já teď dám trošku osobnější otázky. Začnu si dotaz na Petra Bílého. Hlavním cílem hnutí referendum je vytvořit důstojnou, svrchovanou a neutrální společnost. Mě na tom zaujalo to slovo neutrální. Co si pod tím máme představit? Tak občané samozřejmě by měli mít právo rozhodnout v referendu, zdali chtějí být třeba v paktu NATO, zdali chtějí být součástí Evropské unie. A já bych se spíše vrátil k tomu slovu důstojný, protože my víme, že bylo tady nějaké referendum, jak Tomáš Ražík hovoří, zmanipulované referendum o vstupu do Evropské unie, ale zachovaná důstojnost těch občanů nebyla, protože když občané měli právo vstoupit, mají dneska právo vystoupit z Evropské unie? Tohle toto už jim nikdo nemůže nabídnout. My jsme sepsali zákon o referendu o vystoupení České republiky z Evropské unie. Tento zákon jsem předal osobně Tomiu Okamurovi na půdě poslanecké sněmovně v petičním výboře a tam jsem mu to předal před rokem, tam to taky skončilo a není to ani ve sněmovním tisku. To znamená, pokud hovoříme o zachování důstojnosti občanů České republiky na stejné úrovni i na té evropské úrovni, tak bychom měli hovořit o tom, máme vůbec právo vystoupit z Evropské unie? Nemáme. Jo, takže tohle toto je vlastně ten princip toho, co my chceme dosáhnout, aby ta důstojnost těch občanů byla. Proto jsme referendum i hlas lidu, aby ten lid opravdu se rozhodnul, jak chce žít a aby ten člověk, který opravdu chodí do práce, platí daně, když má právo platit ty daně, když je dost rozumný na to, aby platil daně, tak přeci musí být dost rozumný na to, aby věděl, jestli chce vystoupit z Evropské unie nebo třeba zůstat v Evropské unii. Takže my se taky přikláníme samozřejmě ke švýcarskému modelu. Vy jste tady hovořil o tom, že tu se čeká na nějaký parlament, až něco schválí. Ne, občané už mají teď plné právo vyjádřit svůj politicky validní názor přes místní referendum. Jsou k tomu dokonce ústavní nálezy Českého ústavního soudu, jsou k tomu rozhodnutí Nejvyššího správního soudu a mohou občané již dneska vyhlašovat místní referenda, popřípadě konzultativní krajská referenda a takové zákony podle článku 6 naší ústavy mohou již zavázat současné politiky, aby se konalo a přišla ta změna toho systému. A tohle to je ten náš úkol, referendum hlas lidu, vysvětlit občanům, že nemusí čekat 4 roky na nové volby, ale mohou se zapojit aktivně do té činnosti, vzít tu odpovědnost do vlastních ruk a zavázat současné politiky k tomu, aby hájili opravdu ten jejich správný názor, co ti občané chtějí. Ne to, co jim nabízí politické strany a hnutí, ale co opravdu chtějí oni. Někteří z vás už byli v pořadu Politické spektrum a pokud tam šlo o názory na Evropskou unii, tak to spektrum bylo velice široké, od toho zrušit až ponechat, ale nejčastěji mezi tím bylo ponechat, ale zreformovat. Čili v čem byste v Evropskou unii ponechali v tom jejím fungování tak, jak funguje teď? V čem vidíte její hlavní srbílí? Když se podíváme, kam směřuje Evropská unie do federalizace, to znamená odstranění národních států jako takových, tak já dávám velký červený vykřičník. Všechny dokumenty, které přichází z Evropské komise, z Evropských rad, naznačují k tomu, že se ta Evropská unie, ten Brusel, usurpuje kompletně ty svrchované pravomoci těch států, národních států a odstraňuje tu suverenitu těm národním státům. Takže já dávám opravdu velký vykřičník, zdali vůbec taková Evropská unie má fungovat, protože bez přímé demokracie, bez referenda těch národů, které jsou součástí Evropské unie, nelze prostě nechat sebe diktovat jenom pouze to, co nám nadiktuje Brusel. Teď to můžeme vidět, odsouhlasení nepřenosných nemocí, prostě nařizují HPV víry a tak dále. Přichází digitální očkovací průkazy. Nepohneme se nikde, jo? Zase zopakuju, mezinárodní zdravotní předpisy v rámci Evropské unie, strategie jednotného zdraví, všecko tohle toto ovlivní takovým způsobem náš život v brzkých 2-3 letech, když si to vezmem, že bude nám diktováno, co bude muset do svého těla vpravit, bude omezen náš pohyb a za mě osobně tyhle tyto kroky vedou k tomu, že Evropská unie má skončit jako taková, ale musí být k tomu samozřejmě referendum. Bez referenda to nejde udělat, to bychom porušovali demokracii a
tím referendem zachováme důstojnost i mezinárodní právo pro naše občany. Děkuji. Tady zaznělo, že snad se dostaneme k migraci. Dostáváme se k ní teď, protože to je součást vlastně bezpečnostní politiky celé Unie. Jaký je váš postoj k té migraci nelegální, legální? Jakými způsoby ji kontrolovat? Protože se tu hovoří o zastavení třeba migrace, položme si otázku, proč tady jdou a kdo je tady zve. To znamená, když vidíme všechny neziskové organizace, které jsou dotované ještě z Evropské unie, která je tady tím způsobem zve, tak tyto neziskovky bych já třeba dál, máte ty peníze, tak si zaplaťte ale jejich pobyt, veškeré tyto záležitosti a bezpečnost. Ale v rámci území, suverenity státu České republiky, my musíme plné právo kontrolovat, kdo přes naše území jde a kdo tady bude bydlet. Tak, děkuji. A hlavně tohle toto. O tom musí rozhodnout ti občané v referendu. Zdali tady chcou jinou kulturu, zdali chtějí něco změnit, protože ty národy podle mezinárodního práva mají plné právo na svůj kulturní a hospodářský růst a postoj. A nemůže jim nikdo vnucovat nějakou migraci a ideologii a kulturu v rámci třeba migrace. Je nám to jasné, ještě se zeptám poslední otázku za naše voliče, jaké je vaše jazykové vybavení. Opravdu poprosím jenom velmi stručné odpovědi. Čeština, slovenština částečně a polština. Děkuji hostům za jejich názory. Připomínám, že volby do Evropského parlamentu se uskuteční 7. a 8. června. K urnám by podle agentury Ipsos mohla přijít zhruba třetina voličů. Ve volbách kandidují členové celkem 51 politických stran a hnutí a necelých 30% kandidátů je bez politické příslušnosti. Tolik tedy pro dnešek. Mějte se hezky a nashledanou.